vybral pouze 4, z nich jedno takový to základní je, že Bible je inspirována Bohem. Další je, že vlastně Ježíš Kristus naplnil starozákonní proroctví o Spasiteli. Další je, že Ježíš Kristus stal z mrtvých. A další je, že každý, kdo uvěří evangeliu Ježíše Krista, dobré zprávy o tom, že on je Spasitel, který zemřel za hříchy člověka, tak že tento člověk obdrží od Boha věčný život. Těch tvrzení je celá řada mimořádných. Říkám, uvedl jsem jenom 4, ale jsou tam třeba Ježíšový zázraky, nebo to, že Ježíš bude soudit lidi při posledním soudu a celá řada dalších. A pro účel této přednášky nám budou stačit tyto 4. Co to vlastně znamená, že Bible je inspirovaná Bohem? Znamená to, že autorem té Bible je Bůh a lidi ji pouze zapsali. Prostě Bůh použil lidi k tomu, aby Bibli zapsali. Je to vlastně sbírka knih, není to jedna kniha, je to sbírka 66 knih, z toho 39 jsou hebrejská písma, 27 jsou řecká písma. Byla zapsána v průběhu zhruba 1600 let, od roku 1500 před Kristem, kdy byl pravděpodobně napsaný knihy Mojžíšovi, až do 1. století po Kristu. Psalo ji zhruba 40 různých pisatelů. Čekejte. Nevím, to tady schází, ale to je jedno. Psali zhruba 40 různých pisatelů, tak třeba knihu Mojžíšovi jsem zmínil, že napsal Mojžíš někdy 15 století před Kristem, pak třeba některé žalmy napsal David zhruba 1000 let před Kristem, třeba Izajáš napsal knihu Izajáš 800 let před Kristem, Lukáš napsal knihu Skutku v 1. století a Janov evangelium před koncem 1. století. Ti pisatelé byli lidé, kteří měli různé společenské postavení, třeba Mojžíš byl vychován veškeré moudrosti egyptské jako egyptský princ, nebo třeba Jozue, ten byl vojevůdcem Izraelců, nebo třeba David byl králem, Amos byl pastevcem, Lukáš byl lékařem, Matouš celníkem, Pavel ten byl znalec zákona, ale rovněž výrobce stanů. Nehemiáš byl třeba číšníkem perského krále. Místo, kde byla napsána Bible, byla napsána na různých místech, v různých zemích, na různých kontinentech, tak třeba Mojžíš psal na Sinajské pustině, což je dnešní Egypt, nebo Jeremiáš, ten psal v Jeruzalémě, dnešní Izrael, tak třeba Daniel psal v Babylonu, to je dnešní Irák, Pavel v Korintu, to je Řecko, v Efezu, dnešní Turecko, v Římě, Itálie.